Vítejte v anglicko-českém pletařském slovníku. Je tu proto, aby i na angličtináři zvládli anglické návody a abyste rozuměli termínům, které se v pletařském světě běžně používají. Dneska si ukážeme tzv. Kitchener stitch na jedné jehlici. Kitchener stitch on one needle. Je to stech, který se používá k sešívání třeba špiček ponožek, ok v podpaží nebo kdekoliv, kde máte na dvou jehlicích oka, která potřebujete spojit dohromady ideálně tak, aby nebyla vidět. Ale vedle toho se dá použít i k zakončení na jedné jehlici, třeba u výstřihu. A to budeme dělat my. A my ještě budeme zakončovat tak, že budeme mít vlastně patent 1x1, to znamená jedno hladce, jedno obrace. To zakončení, ten Kitchener, na tom patentu vypadá velmi podobně jako nahození tubular cast on. A protože teď pleteme svetra, který vlastně je tím tubular cast on započát, tak je fajn k tomu dát i to zakončení stejným způsobem, nebo stejným způsobem, které bude vypadat podobně. Vidíte, že to zakončení stejně tak jako u nahození je jakoby dostracena. Tak, co budete potřebovat? Budete potřebovat přízi, kterou jste pletli, kterou máme tady takhle připravenou, už na jehlici. Budete potřebovat jehlu na zapošívání konců. A dá se tady, ještě bych zmínila, než začneme, to, že vlastně pokud by vám dělal ten Kitchener na jedné jehlici problém, tak můžete udělat ještě to, že vlastně oka hladce si necháte na jedné jehlici a oka obrace si přehodíte na jehlici druhou. A pak už můžete zakončovat tradičním způsobem, kterým se Kitchener dělá na dvou jehlicích a výsledek bude stejný. Ale předmětem dnešního videa je vlastně ukázat si, jak se dá zakončit na jehlici jedné. Tak a pokud máte navlečeno, tak můžeme začít. Nejprve uděláme takovou přípravu, která se dělá jenom na začátku. A pak už budete opakovat dokola stále 4 kroky, které vlastně se opakují po celou dobu, kdy sešíváte. Ty přípravné kroky jsou, že první oko, které je pleteno hladce, tak naberete jako obrace a zároveň první oko obrace na jehlici, což je to druhé, tak takhle ze zadu naberete, jako kdybyste ho pletli hladce. Zase utáhnete. Tak, příprava je hotová. A teď už opakujete 4 kroky, které se pořád opakují. Takže oko, které už máte tady nabrané jednou, tak naberete jako hladce a rovnou ho stáhnete z jehlice. A hned v zápětí další oko na jehlici, které je pletené hladce, což je toto vlastně druhé, tak naberete, jako byste ho pletli obrace. Tak. Dalším krokem je, že oko obrace, které jste předtím nabírali jako hladce, tak teď naberete obrace a rovnou stáhnete z jehlice. A první oko obrace, které máte další, tak zase naberete jako hladce a necháte ho na jehlici. Tak, a to je celý postup. Teď si to ukážeme ještě jednou. Takže máme první oko hladce,
které už jsme jednou nabírali, takže teď ho nabíráme jako hladce. A já mám takovou mnemotechnickou pomůcku, že když to oko nabírám stejným způsobem, jako bylo upleteno, tak ho rovnou sundávám z jehlice. To znamená, tady mám hladké oko, nabírám ho jako hladce, to znamená, hned sundávám z jehlice. A zároveň následující hladké oko hned naberu jako obratce. Tak. Další postup je ten, že tady mám oko obratce a já už ho jednou mám nabrané, takže teď ho naberu obratce a zase ho nabírám stejným způsobem, jako bylo upletené. A v tu chvíli já ho sundávám z jehlice. A poslední krok. Takhle ze zadu naberu nejbližší oko obratce jako hladce a nechávám ho na jehlici. Tak, ještě vám to ukážu jednou bez komentáře. A vidíte, že pletenina se mi tu už krásně zakončuje. Jo. Vypadá to moc hezky. A tím způsobem vy vlastně zakončíte celou tu svoji pleteninu a pak standardním způsobem zapošijete. Jinak pokud byste chtěli dělat kitchener na dvou jehlicích, tak ten princip je vlastně úplně stejný. Akorát, a je to i stejné u hladkých ok, jenom hladkých ok, akorát, že to děláte vlastně ze dvou jehlic. Tak, ať se daří při sešívání a happy knitting!